Zdravím, dneska tady mám před sebou jeden e-shop, u kterého jsem prováděl nějakou analýzu pro následnou optimalizaci. Jedná se o e-shop, který je postaven na systému Shopify. Tenhle ten e-shop je zajímavý jednoznačně svojí cenou. 45 korun za měsíc je v podstatě úplně brutálně nízká cena, takže za tuhle cenu si dokáže určitě každý představit, že by byl schopen provozovat e-shop, jsou to minimální náklady. Otázkou je, jestli prostě za tak malou částku jde pořídit e-shop, který je schopný vydělávat, kde všechny funkce jsou podmíněny nebo uspůsobeny tomu, aby šlo maximalizovat zisk z tohoto e-shopu. Vraťme se zpátky. Kromě ceny, která je teda sice chvályhodná, ale je třeba k ní přistupovat v širších souvislostech, tak to, co je chvályhodného na tomto e-shopu je, že v podstatě s minimem nějakého nastavení bylo dosaženo relativně přehledného vzhledu celého e-shopu. E-shop vypadá jako e-shop, má tady logicky rozdělené sekce, je to přehledné, je to v podstatě mnohem lepší než některé jiné e-shopy. V podstatě, když jsem dělal analýzu konkurence tady toho e-shopu, tak jsem narazil na pár e-shopů, které vypadaly opravdu hrozně, nepřehledně, nerad bych tam nakupoval, takže v tomhle směru musím pochválit, že zákazník, majitel tady toho e-shopu, a když si ho vytvořil, tak získal relativně pěkně zpracovaný vzhled toho e-shopu. Není to samozřejmě žádný zázrak, žádná custom grafika, ale v tomhletom krabicovém řešení to není úplně nejhorší. Ty funkce, které tady jsou vidět na první straně, tak ty jsou, řekněme, relativně standardní. Dneska se podívejme spíše do administrace, která většinou bývá nebo nebývá nějak úplně dostupná, pokud vyloženě si neuděláte testovací účet nebo pokud vás tam provozovatel e-shopu nespustí, takže tady je možnost nahlídnout do administrace e-shopu, která může být důležitá, respektive je tam pár důležitých věcí, podle kterých se můžu rozhodnout, jestli tento e-shop zvolit nebo nezvolit. Čeho si můžete všimnout tady, tak v podstatě tento e-shop má minimum nějaké grafiky. Jo, celé to ovládání je tvořeno formou nějakého plus minus textového menu. Vybavuje se mi třeba menu systému novel, které bylo vždycky takové prostě řádkované, což sice neznamená, že by to mohla být nějaká nevýhoda, ale je to prostě bez ikon, bez nějaké grafiky, mohlo by to být prostě přehlednější. Když se podíváte, když si to projedete, tak to jsou v podstatě řádky, nějaké prostě a k tomu spoustu informací. Tady jsem si teď všimnul, že zajímavě autor e-shopu kombinuje určité texty, protože některé má česky, některé tady má s nějakýma podtržítkama, takovým programátorským způsobem, už jsem si toho všimnul i u něčeho dalšího. Každopádně přijde mi to ne úplně přehledné. Jo? Zvláště pro ten typ zákazníků, který by tyto e-shopy měl kupovat, to znamená opravdu lidi, kteří chcou levný e-shop, majitele, kteří prostě si ho neumí naprogramovat a potřebují levné řešení a potřebují rychle prodávat, tak tady trošičku budou bojovat s tím, než se vůbec prokoušou k tomu, jak ten e-shop ovládat. Jedna z těch
Na první pohled výhod je to, že je u každého řádku nějaká nápověda, která plus minus vypovídá o tom, čeho dosáhnete, když ten který řádek vyplníte. Z praxe jedna známá v podstatě mi řekla, že i když je tu ta nápověda, tak z toho neúplně poznala, co to vlastně ovlivní. Jo, a proto některé věci měla nastavené neúplně ideálně. Když to projdu, tak v podstatě ten e-shop má, řekněme, veškeré standardní funkce. Možná i některé bych řekl navíc, jsou tu affiliate programy, kupony a tak dále, řešení reklamací, je tu toho relativně hodně a určitě se na tom bude dále pracovat, nicméně to ovládání a proniknutí do toho systému je těžkopádné. Ono není lehké ani u jiných systémů, no, ale tady i já jsem měl trošku co dělat, než jsem se v tom vyznal. Každopádně věc, která mě hlavně zajímala, je v podstatě ta část SEO, to znamená ta, která se týká optimalizace pro vyhledávače. Proto jsem dělal analýzu a v podstatě zjistil jsem nějakých pár věcí, jak fungují a jak bych já si chtěl, aby fungovaly. No a na tady tom e-shopu třeba mě mrzí to, že spousta věcí se generuje automaticky. To znamená, když chcete jedny z těch nejdůležitějších parametrů nastavit, a to je vlastně popisek anebo rovnou titulek. Pokud tyto chcete nastavit, tak v některých případech je prostě nenastavíte úplně podle toho, jak byste potřebovali, protože jsou svým způsobem generovány automaticky, dejme tomu stejně i pro nadpis H1 a stejně i pro titulek a podobně. Jo, což v podstatě mi potvrdil sám autor. Podobně je to i v kategoriích, kde místo toho, aby si člověk opravdu mohl vyhrát s nějakými pěknými texty, přidal tam nějaké call to action prvky nebo navnadil vůbec ty svoje zákazníky ke koupi, tak tím automatickým generováním tam dochází k tomu, že se třeba některé věci zdvojují a nevypadají úplně dobře. Denní pleťové krémy pro všechny typy pletí. Jo, takhle vypadá description a rozhodně není ideální. Jo, a podobných nějakých automatických věcí, které fungují jakoby mimo manuální kontrolu, je tady více. Jsou to jednak kategorie, je to u jednotlivých produktů a podobně. Takže to je takové základní shrnutí, respektive nějaké moje pracovní poznámky, které v podstatě vypovídají o tom, co by na tom e-shopu mohlo být líp. Mohli bychom se to samozřejmě bavit o všech možných detailech, které já mám zpracované v určité analýze, ale ty, které jsem zmínil, vlastně hlavně ty automatické věci mi přišly takové, že by mi vadily, kdybych chtěl e-shop provozovat, a v tomhle případě bych zvažoval nějaký vlastní systém nebo nějaký jiný systém, který to umí. Takže toliko o tomhletom systému Shopify. Pokud byste měli zájem o analýzu vašeho e-shopu nebo o radu, jak vybrat e-shop, případně pomoct s výběrem mezi několika e-shopy, zjistit, co tam bude fungovat, co nebude fungovat,
jestli to za tu cenu stojí nebo nestojí, jestli chcete do toho dát více peněz a získat více, respektive lepší funkce, tak mě můžete kontaktovat. Veškeré informace najdete na stránce jirypolasek.cz a nebo na několika dalších stránkách, které provozují. Zatím tedy čau.